že z lidí a zvítám u nového videa ze hry Modovaný Minecraft. Jo, ta hra se tak jmenuje Modovaný Minecraft. To je celá hra na Modovaný Minecraft. Je to tak. A dneska už nemám druhý díl. A jako ten první díl měl fakt sakra úspěch, jako fakt opravdu. Asi tak tamhle první hodinu, možná dvě po vydání, už to mělo tři lajky, nějaký čtyři zhlédnutí. Jako, děkuju. Děkuju vám všem za tady tu podporu. A my se si vrhneme rovnou na to, že jo. Tak, ukážu vám teda, co všechno jsem tady udělal za kamerou. Tak, přijel jsem semka několik nových modů, celkem 20. Tady hoří strom. Přijel jsem zkrát 20 nových modů. A to asi úplně mod, ze kterým jsem nejspokojenější. Mně jako hráče Call of Duty to jako opravdu... Prostě mě to zaujalo. To je prostě mod, který se jmenuje Modern Warfare. Kdy se vlastně budu moct... Vlastně kdy se tady můžu vyrobit vlastně zbraň. Zaklaskou zbraň z Call of Duty. Jo, takže kdybych tady třeba chtěl, nevím... Tak kdybych tady chtěl třeba Vektora, tak si ho tady si můžu vyrobit. Díky tady těm Gumel, co si. Já absolutně nevím, co to je, ale... Tohle to všechno se rozvíme. Tak, zjistil jsem, že teda... Trošku jsem teda exploroval. A zjistil jsem, že nakonec teda nejsme prostě na... No, jsme na ostrově, ale... Tady kolem je prostě velká pevnina, takže je to úplně skvělý. Takhle, tady ukážu ty mi všechny checkpointy. Waypointy, kurva. Vlastně ostrov, tady tam, kde jsme teďka, vlastně tady ty věže, co na tady napsaný. Tak to je jakoby, to je mod, který se jmenuje Battle Towers, to vlastně vám po světě randomně vygeneruje takový obrovský... hrozně vysoký věže, ve kterých máte looty a všechno, to si můžeme jako dneska ukázat. Budu na opravit lomeno zabydlet, to je jakoby, že jsem našel někde, tady jsem našel takový jasně rozbořený barák, můžete ho tady i vidět. Takže tak mě napadlo, že bych místo toho, abych si stavil nějaký svůj, novej. Takže bych prostě tam ten opravil, nevím, skoro to nás hlmu, to je dobrý. Takže bych tam ten prostě opravil a že už byste tam prostě zůstali. Tak já se vyjel na tu našu nejbližší věž a to je teda šedá, to je tamhle ta. Takže půjdeme k ní a já vám teda ukážu, co ty věže vlastně jsou. Tak a takhle nějak asi vypadají ty věže, asi no ne úplně pokaždé, ale jakoby bývají občas i z jiného materiálu. Asi tamhle ta věž, co je nejdál. Tak ta je z toho, z mostí cobblestone. Tak abyste pochopili, o co jde. Tady jsou tam vždycky na každém patře. To hrozně hřeve, ale... Tak tady jsou vlastně dva spavnery a jedna čestka. Takhle, já ty spavnery budu toho vždycky ničit. No jasně, do puče. Nit boa, nit. Ne, masíko. Tak, výborně. Dělej, znič to, výborně. No a vlastně čím výš vlastně vy jdete, čím výš jdete v těch patrech, tak tím lepší ten loot tam je. A úplně nahoře, tak tam je boss s double chestkou, ve který jsou i diamanty. A toho bossa musíte zabít, abyste se do té čestky vůbec mohli dostat. Tak, jo, trošku jsem taky těžil. Ale fakt jenom trochu. No nic, ale já to tady dělat nějak, jak se rozprostřu všechno. A já teda potom půjdu do té věže. Tak výborně, máme teda náš meč.
Tak já tady nemám ani žádný první, ale já opravdu nevím, co je tohle. Jakože... Já opravdu nevím, do jakého modu zajdu, jak se patří, ale tak to je jedno. Tak. Hele, možná, že torčky budeme taky potřebovat. No nic, tak jdeme. Takže první patro máme obsazený. Myslím, že můžeme jít hnedka na další. Jo, a jenom by bylo lepší, dobrý, kdyby se to tolik nesekalo. Ale to asi. To se asi jen tak nestane. Lohej, tady fatí ten skeleton s zombíkem, nice. Ty vole! Hej, kolik jich tady je? Tak, okej, musím. Musím se nažrát. Já jsem byl, kdo, co tady všechno je. Jo, super, vole, skeletoni. A kurva. A, ne. Ne. Dobrý, zkusme to speedrunout. A okej, ne, tak ne, do prdele. Skvělý. První smrt. No nic, jdeme tam. Tak, výborně, už mám své věci zase zpátky. Super, takže to už můžu dát pryč, remove, tak. Jo, takže já myslím, že se asi vyspím, aby jsme se tady nastavili ten spawn point, ty vole, jestli mě, ne, nice. Hele, asi na to ještě kašlu, je to tady všechno zbalím. A budeme se teda podívat k tomu zbořenému baráku, který jsem našel. Tak, už jsme tady výborně, tak. Tohle je teda ten dům. Jako, já slepice. Jako musím říct, že moc toho z něj nezbylo, ale aspoň něco tady je. Takže toho teda využijem. Teď se uvolníme se tu dovnitř. Skáčíme rovnou celý. A podíváme se teda dovnitř. A už tam nepomalu teda zabydlovat. Tak tohle to měly být asi schody, hádám. No, nebude to jen tak to tady opravit. Ale nějak to zvládneme. Jako musím říct, že opravovat tady tu střechu bude fakt jako sranda. Fakt jako na opravování střech to fakt nechtějte po mně. A ještě jsem řekl, že jsem do tu hru skoro více jak půl roku nehrál. No, to asi přehání půl roku, ale že jsem tady tu hru fakt dlouho nehrál. Tak jako, Tak. Tak, okej, já myslím, že tohle bychom měli. Tak, jo, ta ještě česku si sem dám, do který si narovu úplně všechny moje zbývající, no zbývající asi úplně všechny věci, co mám. Hele, jako chtěl bych teda vyrobit toho vektora. To bych teda opravdu chtěl. Takže teda z dvou oreček, z tinu a kopru, koukám. Ne, jo, kopr. Kopr a ten kopr může být i z mechanismu. Jo, ale ten tin, nebo? Ne, ovno, hejte, ten tin může být použitý i z toho. To taky z mechanismu. Což znamená, že jasně, asi tin i kopr mám. Jasný, kopr máme tady a tin máme jenom dva. Fuk. Fuk. No nic, tak vypadá, že potom půjdu asi těžit. Jo, tady je to ještě u sebe nějaký zbytečný sklad, tak je dáme sem. No výtučně. Tak, kopr. Tak se na to, co tak tam hodíme. Železo. No. No a nejde nám to krásně. Tak. Hele, já teda dneska těžit nepůjdu. Já bych chtěl dneska udělat tady heat generátor, na který momentálně už teďka mám. Potom bych teda chtěl ještě udělat, že tady basic energy cube. Ne, tak ne. Dobře.
s tím mechanismem, tak to je jakoby opravdu na celkem dost dlouho, jestli chcete udělat už jakoby nějaký zase složitější mechanismy nebo tak něco. No, říkáme, jestli uděláme ten heat generátor, který vlastně generuje elektřinu nebo energii z tepla. Z tepla. Tak, nice. Tak jo, takže už máme heat generátor, generator, který si položíme dovnitř, asi nevzhledem k tomu, že k tomu budu pokládat lávu, takže... Ale možná, že já asi udělám tady, já to udělám takhle, že když udělám takovej něco jako sklep. Ale no tak, boha. No nic, hele, takže tam máme to takhle. Tak, hele, máme to takhle přibližně, to bude zatím stačit. Jo, ten generátor takhle sem. No, jako zatarasíme, semka dáme labu a on to začne produkovat energii a já semka potom budu muset dát ještě tohleto metalluricitikik infuzer, abych mohl vyrobit tohleto enchiret aloj. Aby si mohl potom udělat tady tu energy cube, ve které se budu asi uskladňovat veškerou tu energii, kterou vytvořím. Nic, já to půjdu teďka teda asi těžit. A jakmile to těžím, tak se vám ozvu. Jo, tak se na to ozvu. A uvidíme se za chvíli. No, tak jsem našel naše první diamanty. Jako, nečekal jsem, že to bude takhle rychle. Ale je to fakt jako super, že jsem našel diamanty, protože teďka... Než bože, kolik jich mám? 4. Aha, dobrý, tak nic, zase jsem myslel, že už můžu udělat... Že už můžu udělat to query, ale na to jich budu potřebovat ještě mnohem víc. Celkem 12, jestli se napletu. No nic, pokračuju. Tak super, už jsem konečně doma. No, asi tak 15krát jsem ztratil v té jeskyni, protože mě zase zničil krombáč a jak jsem chtěl jít domů, jenže jsem jaksi se ztratil. No ale každopádně jak jsem už všimnul, našel jsem toho celkem dost. Hlavně opět se týče toho Modern Warfare. Takže si myslím, že ještě teďka možná si stíhneme vyrobit tu novou, no. Takže se ještě sníhá vyrobit zbraně. A jo, 4 diamanty, když už se vlastně ukazoval. Tak, tady máme nějakou pistol. Obyčejná pistol. Zbraně, jo. Takže asi začínáme tady s tím plastic plate. Moment, ještě, jak se to zbraně jmenuje. Ne. Jo, tohleto. Browing high power. Ok, já se napíšu, že jsem do toho, to když člověk neseká. Tak, tady ho máme. Tak. Dobře, takže teda budeme potřebovat... Kolik? 3 tady ty staračky. Jo, takhle, takže... Jo, aha, jo, dobrý, tak to nebude jen tak dobrý. Takže žádnou pistol se teďka neuděláme. A tohoto bude už asi konec pro dnešní video, pač už natačíme celou dost dlouho. Takže... Dejte like, odběr, sledujte tohle video zase přátel, pokud nějaké máte. Telefon, Instagram a to jde v popisu. A zatím, čus.